8,5 kila lega. A co je přesně v ní? A pak jsem se radoval, že jsem tam našel tuto figurku Halka. První zajímavostí je tento set. Tady za mnou můžete vidět tuhle krabici, která je plná, napěchovaná použitým legem. A já vám v tom dnešním videu ukážu, kde jsem ji vzal, kolik mě stála a co je přesně v ní. Tak sleduji dnešní video. Ale nejdříve vám řeknu, kde jsem tuto krabici vzal. Jedná se o 8,5 kg Lega a koupil jsem ji na základě tohoto inzerátu, jak tady právě teďka vidíte. Mně se tam líbilo, že tam jsou nějaké i zajímavé sety, minimálně pár aut ze série Speed Champions, nějaké Technic Sety a podobně tak jsem si říkal, že to zkusím, koupím to, uvidím, co se z toho třeba půjde dát složit a nějaký kostky mi zase zbydou, které využiju, tak jsem na to sám zvědavý. Nejsou k tomu teda vůbec návody, takže všechny se ty bych musel dát nějakým způsobem dokupy podle elektronických návodů, ale já jdu do toho a jsem zvědavý, jestli se mi to tedy vyplatilo to koupit nebo ne. A mezi tím, co tady vidíte, jak tu krabici rozbaluji, tak bych vám chtěl říci, že bych chtěl každý ten set, který už je teďka uh, nějakým způsobem tam sestavený, jak vidíte, tak ho dokompletovat, zkontrolovat, jestli tam třeba nechybí nějaké kostky a podobně. I ta krabice by měla obsahovat nějaké minifigurky, tak také zjistit, jestli k těm některým setům, co tam jsou, jestli k ním patří. A výsledek na konci by měl být, že tady uvidíte, já uh, nevím, desítky setů, buď to Plně kompletních, nebo tam něco bude chybět, tak to vám potom v průběhu videa všechno řeknu a ukážu. Tak já už jdu na tu kompletaci a jsem na to sám zvědavý. Já tady postupně kompletuji ty sety, jak jsem vám říkal, a tady už vidíte některé složené, například tyto auta Speed Champions. Tady tenhle, ten speeder ze Star Wars, ten je bohužel bez figurek a tady ještě chybí nějaké části. Nějaké tady technik auta a podobně. I tenhle ten vrtulník, zase některé části tady chybí, ale jinak docela je kompletní a jde to. A teďka tady je uh, toto auto a já jsem k němu chtěl složit i karavan. Tak se jdu teďka do toho pustit, jestli z těch dílků to dám dohromady, protože když jsem to tady tak procházel, tak spíše to vypadalo, že tady asi ty dílky všechny nebudou. Tak já uvidím, co se mi podaří z toho uh, udělat a najít. A tady je ten výsledek tak můžete vidět z toho, že se mi to jakž takž podařilo. Některé dílky jsem použil nebo jsem musel použít i ze svých zásob. Vidíte například, že tady úplně chybí dveře a pak tady ta horní část, tady je takový jakoby sklopený dílek, tak ten bohužel tady taky není, tak jsem to vyřešil aspoň tímhle způsobem. Za mě si myslím, že to vypadá dobře, Ještě nějak zkusím ty dveře tady vymyslet. A bohužel tady nebyly ty dílky, které se zacvaknou sem, aby se to na to auto takhle připojilo a pak to mohlo jakoby za tím autem jet, Tak to ještě musím vymyslet, ale to už později, aspoň jsem takhle ten karaván složil, protože ten se mi docela líbí. Říkal jsem si, že bych ho rád použil do města. A narazil jsem tady na tuhle část. Podle všeho je to z jednoho většího setu, ten tu určitě kompletní není, protože zahrnuje i vlaky, tady žádné vlaky části nejsou, ale je to právě část vysokozdvižného vozíku. Ten bych hrozně chtěl si postavit, protože bych ho rád využil ve svém LEGO městě. Tak já jdu tady ty dílky teďka prohledat a zkusit, jestli se mi ho podaří uh, sestavit, ten vysokozdvižný vozík. Podívejte se na to, podařilo se mi ho ten vysokozdvižný vozík složit. V podstatě je téměř kompletní, dokonce i toto rameno s tou gumičkou tady bylo, takže takhle podívejte se, jak to hezky funguje, tak to je super, to jsem rád. Ještě mi tady chybí najít toto světlo s tím dílkem, tak bohužel je tady jenom jedno, ale já myslím, že tady někde bude v té krabici, jak je to ten menší, menší díl, tak se hůř hledá a ještě mi tady z této části chybí, takovýhle dílek právě v té oranžové. Ten by se měl dát správně takhle tady. Já vám ho tady ukazuji tímhle s tím dílkem, jak by tady měl být, vidíte? A já ho tady mám modrý. Ale já zkusím ještě prohledat tady své zásoby, jestli bude tenhle ten v té oranžové barvě, to není žlutá, to je taková oranžová, jestli ho tady nemám, anebo jestli to nevymyslím nějak jinak, tak jdu to tady prohledat. Tak bohužel tento dílek v té barvě oranžové tady jsem nenašel, ale našel jsem tyto dva dílky. Podívejte se, vypadá to hodně podobně. Já si myslím, že na ten vozík bych to mohl zkusit dát a schválně uvidíme, jak to bude vypadat. A mám to tam. Můžete se podívat, jak to vypadá, klidně mi to i napište do komentářů, jestli se vám to líbí, já si myslím, že takhle je to dostačující, já ten vozík nemusím mít úplně 100% kompletní nebo v tom stavu, jaký by měl být, protože ho chci použít do města, co tam využít, tak já si myslím, že takhle to stačí, tak jsem zvědavý na váš názor a já jsem rád, že tenhle ten vysokovzdvižný vozík jsem takhle sestavil. Podívejte se, jak jsem to dotáhnul a pokročil jsem s tím. Tady vidíte všechny ty složené sety, ty vám ještě za chviličku ukážu. A pak tady můžete vidět v pozadí dva tyhle technik sety. Ty ale skládat nechci, to se mi nechce, to někam odložím. A tady jsou neoriginální LEGO dílky, tak ty budou určitě pryč. Mě teďka ale v prvé řadě čeká projít všechny tyhle dílky, co tady mám. Ty budu mít jako náhradní. Můžete vidět, že jsou tady nějaké ještě složené části. Tak ty budu muset dorozebrat a všechny tyhle dílky rozdělit do různých kategorií. A potom bych vám ještě rád ukázal nějaké zajímavosti, na které jsem tady narazil. Takže to všechno teďka za chvíli uvidíte a já se jdu nejdříve pustit do třízení těch dílků, abych to tady měl volné a mohl vám ukázat všechny ty sety, které jsem tady našel. Už mám dílky rozstřízené, za chviličku vám je ukážu a tady můžete vidět, že zbylo spousty špíny, tak to si vždycky musíte obrnit při procházení mixu a počítat s tím, že se prostě budete hrabat ve špíně. A po desítkách minut střízení to vypadá takto. Můžete vidět různé kategorie, na které to dělím, to všechno vidíte tady na videu, mám v tom určitý svůj systém. A tady, jak už jsem zmiňoval, jsou dílky, které půjdou pryč, protože to jsou neoriginální Lego, anebo nějaké poškozené dílky. Takže tady to všechno můžete vidět. A teďka vás čekají dvě věci, a to zajímavosti, na které jsem narazil, a také potom na ty sety, které jsem z toho složil. Tak jdeme na to. První zajímavostí je tento set, který vlastně obsahuje jenom. Tuto žlutou destičku s kolečkami a pak s tímto klíčem, který když vlastně takhle natáhnete, tak to auto jede. Je to vlastně jenom takový základní set, který opravdu obsahuje jenom toto a to auto, k tomu to sklo a případně nějaké další věci. To už nebylo součástí tohoto setu. Tak je to takový jakoby startovací set a je z roku 1986 a kdybych ho chtěl mít kompletně, tak musím mít k tomu dva tyhle ty klíče. Pak tady mám tento nekompletní set z roku 1980, který zahrnuje, nebo měl by zahrnovat auto, to se tady nedá dát dohromady, protože tady není ta základna pro to auto, ale zahrnuje tuhle tu úžasnou figurku, podívejte se na ní, je to nějaký pták se zobákem a velmi mi připomíná teďka tu novou sérii Animal Crossing, která vlastně vznikla, tak to je docela vtipný, že jsem tam narazil na tento set, a protože se mi ten, ten set hodně líbí a je jako hodně starý a mám rád i trošičku to retro, tak jsem si říkal, že bych ho rád celý zkompletoval a pak se ho tady někde vystavil. Takže to jsem docela rád, že jsem tam objevil tenhle ten skvost. Pak tady mám tyto dva sety nekompletní z roku 1979. Jedná se o řadu skala a zahrnuje to přívěšek na krk a pak tento náramek, který si můžete vlastně uspůsobit libovolně podle těchto z těch tajlů, jak tady vidíte, tištěných. Takže to je taková zajímavá sada, bylo to pro holky koncipované, nějaké dílky k tomu ještě chybí, tak tohle z to bych asi možná nevím, zkusil zkompletovat, podíval se, kolik to stojí a třeba to prodal, to ještě uvidím. Pak tady mám tento nekompletní set, má pořadové číslo 200, jmenuje se Rodina a je z roku 1974. Je nekompletní, jak tady vidíte, a zachovala se pouze maminka, ta je kompletní, včetně rukou a všeho, jak má být. Tatínkovi tady chybí ruka. Já jsem si říkal, že bych si ho z Legrace tady ten set, nebo respektive možná tu maminku s tatínkem někde vystavil, že to mi přijde docela pěkné retro. Pak tady mám tyto dvě počištěné kostky z Legolandu, ale koukal jsem se, nejsou vůbec cené, takže to není zajímavé a jsou i docela zničené, respektive tahle ta žlutá. To je klasické Lego, když se podíváte. A tady ta zelená Ninjago, tak to je duplo. A pak jsem se radoval, že jsem tam našel tuto figurku Halka, jak tady můžete vidět. Ta se na Bricklinku prodává za několik stovek. Je docela cená ale když se podíváte tady na hlavu, tak můžete vidět, že je tady pouzůstatek po tom, že ji někdo uštípnul. Je to prostě klasický přívěšek na klíče a to si myslím, že teda nemá žádnou cenu. Tak to je škoda, protože ta by se dala určitě za několik stovek prodat. A tady se právě můžete podívat na všechny ty sety, které se mi z toho mixu podařily složit. Můžete vidět, že to je téměř ve většině případů vždycky kompletní. Maximálně u některých třeba chybí minifigurky, nebo nějaké třeba části s potiskem a podobně. Tak to hold prostě už se mi nepodařilo dohledat. A některé ty dílky většinou se jednalo spíš odrobnější, jsem doplnil ze svých zásob. Asi nejdražším setem je tato hasická stanice, která zahrnuje tyto tři budovy, které tady můžete vidět. Pak toto hasické auto se zvedací plošinou, to je takhle vysunovací až nahoru, to tady můžete takhle vidět. Pak tady toho pána, který prodává parky, toto menší hasické auto a tento vrtulník, ten vlastně může zaparkovat tady na tomhle tom heliportu. Tak zahrnuje to také několik minifigurek a celá tato hasická stanice je téměř kompletní až na nějaké drobné dílky a myslím si, že se prodává tak kolem dvou tisíc plus mínus. Takže to jsem rád, že jsem ji takhle celou mohl složit. Pak docela zajímavým setem je tento policejní kamion, který můžete vidět. Ten se dá takhle zavřít, zaklapnout a ten tady je taky téměř kompletní. Myslím, že k tomu chybí ještě nějaké auto nebo minifigurky ale tenhle ten kamion jako takový, včetně řidiče té minifigurky, je kompletní. Pak také nesmím zapomenout na tyto tři auta Speed Champions. Jednak tento Ford Mustang, ten je včetně minifigurky, pak tento Chevrolet Corvette, také včetně minifigurky a McLaren Elva, ten je ale bohužel bez řidiče. Tak to je škoda, ale jinak jsou úplně 100% kompletní, tak za to jsem rád. Sice už je mám, ale tak buď je budu mít na náhradní díly, nebo je na něco přeskládám, a nebo je možná i prodám. Pro všechny fanoušky Star Wars jsou tyto tři vesmírné lodě, na které se můžete takhle tady podívat. Je to samozřejmě bez minifigurek, jako v každém mixu většinou ty Star Wars figurky jsou nejzajímavější, takže ty většinou tam chybí. Takže to jsou tyhle z ty tři malé Star Wars lodě. Tenhle ten pěkný vysokozdvižný vozík, který už jsem vám ukazoval. A ze stejného setu je tady i tato věž. Podívejte se, tady je takový ovladač, je tam zelená anebo červená. A to se používá k vlakům. Tak to jsem docela rád, že tu věž mám, protože až budu mít ve svém městě vlaky, taky i tu věž určitě tam využiju. Tak to jsem rád, že jsem ji takhle mohl sestavit. Pak tam byly tyto tři veliké poměrně vrtulníky ale pro ty asi nemám využití, že jsou docela veliké, tak ty asi prodám. Jedná se o tento hasický vrtulník, o tento policejní a tady znova policejní vrtulník. A pak tady mám tyto tři kompletní technik sety. Jednak toto auto, pak tato motorka a zde to se jmenuje přímo tenhle ten set Lamač rekordů a to je moc pěkné auto, to jsem si říkal, že tohleto auto bych si tady i někde vystavil, protože to se mi líbí a jsem rád, že ho mám kompletní. A když se teďka díváte na všechny ty složené sety a také tyto kostky, které mi ještě k tomu navíc zbyly, tak myslíte si, že se mi to vyplatilo? Tak kolik mě ta krabice stála? Tak celkově to stálo původně ten inzerát 3900 korun. A my jsme se s pánem z inzerátu dohodli na 3500 tisíce plus 65 korun za balíkovnu. To znamená, že všechno tohleto Lego, které tady vidíte, včetně těchto kostek, které mám navíc, které jsem vlastně nepoužil do těchto těch setů, tak to mě stálo 3565 korun. Tak myslíte si, že je to dobrá cena nebo není? Tak já jsem docela spokojený, jsem rád, že se mi to podařilo za tuhle cenu koupit. Mám tady spousta různých setů, některé můžu využít do města, tak za mě určitě ano. A to už se dostáváme do samotného závěru tohoto videa. Já vám děkuji za sledování. Pokud nemáte odběr, dejte odběr, like tomuto videu, napište komentář, jestli se vám to líbilo, a já se budu těšit u dalšího videa. Fanda Dolega Tomáš se s váma loučí. Ahoj.